Dobrý den. Na základě mého prvního videa bytové kosmetiky jste se mě mnozí ptali, jakým způsobem Eurona šetří peníze. Tak jsem si uvědomila, že jsem v tom prvním videu zapomněla něco velmi důležitého říct. A to, že výrobky Eurona jsou ve velké většině koncentráty. Co to znamená? Že stačí dávkovat buď úplně maličko, a výsledek je luxusní, anebo se to ředí do láhve s rozprašovačem. Uvedu třeba příklad, náš univerzální čistící uklidový prostředek, nebo respektive pouze univerzál ve zkratce. Ten stojí 226 korun. Je to litrovka. A z té jedné litrovky můžeme naředit 10 litrů účinného čistícího prostředku. A když si to přepočítáme na jednu dávku, tak z těch 10 litrů máme teda 20 půllitrových lahví. Do té jedné půllitrové láhve se dává 50 ml univerzálu a doplní se to 450 ml vody. No a abychom se teda dostali k tomu, o čem jsem chtěla mluvit, tedy na tu jednu dávku, když to přepočítáme, tak vás tato jedna půllitrová láhev vyjde na pouhých 11,30 korun. A řekněte mi, ve které drogerce najdete tak účinný prostředek, téměř na všechno, za takovou cenu. Takže proto jsem v tom prvním videu řekla, že Eurona šetří naše peníze, naši kapsu. Protože sice ty výrobky můžou vypadat na první pohled, že jsou dražší, ale když si to přepočítáte vždycky na jednu dávku, tak zjistíte, že šetříte mnohem víc. A hlavně vám ty výrobky vydrží šíleně moc dlouho. Ten univerzál je na více než 1 rok. Takže nemusíte ani často chodit do drogérky, protože vám to vlastně DPDčko hned přiveze pěkně všechno domů a vy se vůbec o nic nemusíte starat. Takže, abych odpověděla na vaši otázku, jakým způsobem Eurona šetří peníze, to věřím, že se mi podařilo, takže já vám přeji nádherný den a těším se zase na viděnou někdy příště. Naschledanou.